Zdravím, já jsem Markus a vítám vás u svého nového videa. Tohle video jsem chtěl udělat o něco dřív než teď, ale bohužel přes svátky nebyl čas, takže to dělám zrovna teď. Chtěl bych se ještě totiž vrátit k videu s názvem Soutěž datátu, protože jsou ještě jisté věci, co bych tomu měl, chtěl říct si. A chtěl bych vám taky přiblížit, jako co se, co se dělo za oponou, jak se říká, a co mě k tomu vedlo, abych to udělal, tohle to, to video. Takže především jsem ani nechtěl dělat to video, protože měl jsem trošičku obavy, že bych si tím znepřátelil YouTube. přece jenom je to takový trošičku názor, ne, se kterým ne všichni musí souhlasit. A bylo to zkrátka určený na adresu právě jim. Že z tohohle jsem měl trošičku obavy. Mě to hlavně napadlo kvůli tomu, že jsem uh, hodně často čítal negativní komentáře k tomu len z tomu a těch komentářů bylo čím dál tím víc a více. Když přeskočíte takový ty komentáře typu jo, ty si to zasloužíš a nebo typu těch těch, ano, těch fanoušků. fanušků. Ano, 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 já s tebou souhlasím. Když přeskočíte tohle a podíváte se trošku dále, tak tam uvidíte některé ty negativní reakce. A jim se to právě prostě nelíbilo. Za druhý, s jedním člověkem jsem se o tom radil, zda to mám udělat, nebo to nemám udělat. Je to člověk s dobrými názory a to se v tom orientuje. A tak jsem právě jeho požádal o radu, jak to vidí on, co si o tom myslí, hlavně co si o tom myslím já. A právě, s, jak bych to řekl, právě jeho názor nebo jako jeho pohled na tu věc mě donutil, abych tohle natočil. Pokud se zrovna dívá, tak asi ví, o čem mluvím. Takže asi takhle. Nebylo to jednoduchý, Uhum. Když jsem tady to točil a mluvil jsem do toho snažil jsem se shrnout, uh, co nejkačej to šlo a co nejdete něj, abych nemusel předcházet nějakým dalším, nějakým dalším věcem. Potom dále to bylo potom už, co bylo to video zveřejněné, byly hlavně ty reakce. Musím říct, že jsem byl mile překvapený. Ze začátku to sice bylo 50 na 50, protože. Uh, Udělal jsem to tak, že jsem prostě zariskoval a to video jsem poslal právě na tu fanouškovskou základnu těch youtuberů, kterých se to týká. Takže o tom taky přišly i ty negativní reakce. Zase přišly i pozitivní reakce od vás, od vás lidí, kterým zrovna tohle vadilo, ale i e, některým youtuberům. Který na tohle měli taky svůj vlastní názor. A hlavně zareagovali i ti youtubeři, kterých se to týká a napsali tam, co si o něj o tom myslí. Já jsem tam připsal svoje a takhle jsme debatovali a buď jo, jsme se na něčem shodli, nebo jsme se neschodli, to už je jiná věc. Vy, kteří jste mě podpořili, uh, ať už jste jenom video schlédli, ať už jste ho likli, ať už jste dali jakýkoliv komentář, tak vám děkuji za podporu, protože. Nebylo to pro mě jednoduché tohle video udělat, přece jenom, jak jsem říkal na začátku. Bylo to trošičku palčivější téma. Co bych tomu ještě dodal? Hlavně můj pohled na to, proč jsem tam vlastně říkal tyhle věci. Řeknu to s jedním dobrým důvodem. Často slýchávám, jak se naše česká komunita nebo je ta československá komunita se chce srovnávat s tou zahraniční YouTube scénou. Chceme to udělat tak, abych ta naše komunita byla tak stejně tak dobrá, nejlepší, jako ta zahraniční komunita. Tak se musíme snažit. Právě když jsem se na to díval, tak kolem a kolem, jak jsi říkal, mají to oni vůbec zapotřebí? Vemte si to, jak třeba ti uh, slavní youtubeři museli začít. Taky museli někde začít, uh, museli, museli nad tím strávit spoustu času a museli do toho něco vynaložit. A nechtěli za to naopátku nic zpátky. Mělo to dlouhé trvání, ale potom se jim to všechno vrátilo. Třeba takový Beauty Pie. taky nežádal o nic, když začínal se svojí tvorbou. Nebo třeba Boogie 2988, můj velký vzor taky čtyři roky dělal na videích a nechtěl na, za to nic na oplátku. To všechno se mu vrátilo. Tohle to odvozuju. Když už chcete být jako ti zahraniční youtubeři, tak, tak na svoje makejte, ať můžete být tak dobří jako oni. To smyslem toho videa. Smyslem bylo nehledět na tyhle ty blbosti, na nějaký tyhle ty soutěže a jestli se vás to fakt baví, tak makat na té své tvorbě. Já to chápu, je to těžký, stojí to hodně času. Ale když opravdu budete makat na té svojí tvorbě, tak se vám to dvakrát vrátí. Tak to už by bylo všechno, co bych k tomu ještě chtěl dodat navíc. Pokud byste se mě ještě chtěli na něco zeptat, tak klidně můžete dole pod komentářem. A tohle to téma už kompletně uzavírám, už se k tomu nechci vracet. Doufám, že už ani tyhle takové situace už nebudou vznikat. Co bych dodal na závěr? pojďme, zamakejme a udělejme tu naší československou komunitu tak dobrou, že nám ji bude závidět i ta zahraniční. Tak to by bylo všechno. Adios.